Tohle video bude takový krátký tip, jak si ověřit kondici svého srdce a jak se na tom obecně se zdravím svého kardiovaskulárního systému. Jinak ahoj, já jsem Bendis a vítejte u dalšího videa. Je úplně jedno, jestli 5krát týdně tvrdě bombíš v gymu, 3krát týdně si jdeš zaběhat nebo zaplavat, a nebo jenom každý den venčíš psa. Pro každýho je užitečný, když zná svoje heart rate recovery. Je to v podstatě číslo, který nám říká, jak efektivně se naše srdce dokáže zotavit z výkonu. Stačí nám na to jakýkoliv měřící zařízení, který snímá srdeční tep. Hodinky, náramek, prsten a nebo pás, který je nejpřesnější. Jak se teda měří? Uděláš intenzivní fyzickou aktivitu, běh, švihadlo, intervaly, něco, co ti zvedne tep. Například rychlý a intenzivní skákání přes švihadlo, kettlebell swingy, angličáky nebo 5 minut crossfitu nebo tabaty. Něco, po čem se hodně zadecháš a po čem nebudeš schopnej mluvit. Po odcvičení tady toho krátkého workoutu se koukneš na svůj srdeční tep, který bude třeba 180 BPM. Počkáš 1 minutu a po 1 minutě se zase podíváš na svůj tep a odečteš ho od těch 180. Takže například udělám 10 sérií angličáků po 10 opakováních s 30 sekundovou pauzou mezi každou jednotlivou sérií. Po odcvičení tady toho brutálního workoutu si změřím tep, ať už zase pásem, náramkem, prstenem nebo hodinkama, a zjistím, že budu mít třeba 180 beats per minute, úderů za minutu. Potom, co se kouknu, počkám 1 minutu a po 1 minutě se znova kouknu na svůj monitor a zjistím, že mám třeba 160. Tady těch 160 BPM odečtu od 180 a moje heart rate recovery je 20. Tady je statistika, která ukazuje průměrní hodnoty heart rate recovery podle věku. Pokud mi je teda například 26 let, vidím, že moje heart rate recovery není úplně nejlepší a s 20 jsem někde uprostřed, ale stále v normě. A tady je ještě jedna přehledná tabulka, kde vidím, jak se heart rate recovery liší napříč různými skupinami populace. Heart rate recovery je ukazatel autonomního nervového systému. A dle některých studií každých minus 10 BPM v heart rate recovery se rovná 2krát vyššímu riziku úmrtí na srdeční onemocnění. Ale taky vysoký krevní tlak, nadváha, obezita, infarkt, cukrovka, prediabetes a podobně. Nevím jak vy, ale vsadil bych se, že každý z vás zná někoho ve svém okolí, kdo něčím takovým trpí. A s přibývajícím věkem se naše heart rate recovery taky horší. Čili je to číslo, který nám teďka říká, co se s náma pravděpodobně může stát v budoucnu. Jestli vám je 20 anebo 30 a máte slabý heart rate recovery, stejně to na sobě pravděpodobně fyzicky neucítíte. Tohle nikdo subjektivně neucítí, to prostě přijde. Jestli teda nemám minimálně dobrý heart rate recovery a ideálně ty vyšší čísla, měl bych se pravděpodobně začít zajímat o pohyb a jak ho aktivně zařadím do svého životního stylu. Podle studií stačí 150 minut aerobního cvičení týdně, čili nějaká chůze, lehký běh, kolo a jiný aktivity v podobné intenzitě. A 75 minut intenzivního anaerobního cvičení týdně. To znamená nějaký bojový sport, silový trénink, sprinty, crossfit, hítko a tak podobně. Tohle jsou prostě jasný markery a tvrdý data, kterými se můžeme řídit. Jestli ti je opravdu něco mezi 20 a 30, teď máme největší šanci zvýšit si to heart rate recovery a něco s tím dělat. Teď máme ještě možnost tvrdě trénovat a vybudovat si odolný tělo. Pokud si teďka ve svých 20 a 30 vybudujeme silný a odolný tělo, bude pro nás mnohem snazší si to zdraví udržet i ve vyšším věku, kdy nás může limitovat třeba nějaký fyzický problém. Hlavně potom i v tom vyšším věku budeme moct intenzivně trénovat. Říkám to proto, protože spolupracuju se spoustu svých svěřenců, kteří jsou třeba i ve vyšším věku, ve svých 40, ve svých 50 a často jsou limitovaný nějakým fyzickým problémem, jako je oteklý koleno, bolest zad, že to neudejchají nebo že se jim nechce. Pokud tady ty 4 a víc faktorů eliminujeme v našich mladých letech, v tom vyšším věku pro nás bude daleko snazší něco se sebou dělat a hlavně nebudeme muset řešit problémy, jako je zvýšený krevní cukr, nadváha anebo prášky na tlak. Cvičení a pohyb je teda jedna věc, jak zlepšit kondici svého srdce a obecně zdraví svého kardiovaskulárního systému. Ale samozřejmě na srdce má obrovský vliv i strava a spánek, na to nezapomínat. Čili je nám asi jasný, že není úplně v pohodě spát pravidelně 5 až 6 hodin denně. Není dobrý nedodržovat žádný stravovací návyky a samozřejmě taky není dobrý kouřit, pít alkohol, brát drogy a spousta dalších věcí. Do komentáře mi schválně dejte vědět, jaký je vaše heart rate recovery a kolik vám je let. Rád se na to podívám, jak na tom jsou ostatní lidi. Jinak samozřejmě díky moc za vaši pozornost, snad vám tady ten tip pomůže a já se budu těšit u dalšího videa. Mějte se, čauko.